Petře, my jsme poslední 2 sezóny kolegové v Národním divadle. Ano. Teď si dostal příležitost zpívat s Dianou Damrau. Oh yes, ano, ano. Čím je spolupráce s ní tak mimořádná? Já jsem Dianu Damrau vlastně znal opravdu od svých začátků. Její videa prostě z Metropolitní opery Kontory nebo Královnu noci z londýnské Covent Garden byly moje motivační videa každý den. A upřímně řeknu, že jsem v životě si nepředstavil, že tento den nastane a tyto dny nastanou, protože mám opravdu pocit, že to bude spolupráce trošku na delší běh. A Dianu jsem poznal zhruba asi tak před 5 měsíci. Po prvních minutách to byl takový krásný pocit, že to víte, když se s někým potkáte už po pozdravení, že to je vaše krevní skupina. A my jsme si prostě dali v Londýně snídani. Ona tam měla tenkrát recitál ve Wigmore Hall. A tam jsme vlastně tento program, který 8.11. bude ve Smetanově síni, takzvaně upekli. Ale už po prvním momentě bylo jasné, jak mě, tak i jí si myslím, že jsme opravdu stejná krevní skupina a nemusíme si nic vysvětlovat, prostě cítíme a víme. A při zkouškách je na tebe přísná? Má na tebe nějaké požadavky, když zpíváte duety? Vůbec. Já myslím, že navzájem vycíťujeme, naše muzikality se navzájem vycíťují a krásně doplňují a ono, když opravdu potom s nějakým dalším zpěvákem spolupracujete a tam vlastně je symbioza už od přírody, tak se nemluví. Paní Damrau sama říkala, že nemá ráda sociální sítě a že se jimi nějak nezabývá. Myslím si, že nabízí takovou kvalitu, že není potřeba se vůbec propagovat. Ano. Dovedeš ty si sám pro sebe představit, že seš na začátku kariéry a že teď by si pracoval naprosto jenom sám na sobě, bez agentur, bez zprostředkovatelů? Myslím si, že tomu nikdy ani tak nebylo. Že by člověk nepotřeboval nějakou propagaci nebo někoho, jednu či vícero fyzických osob, které by tomu člověku pomáhali ho ukazovat tomu světu. Myslím, že to vždycky byl někdo. Ale říkala se tomu jinak, impresári a tak dále, a tak dále. V dnešní době bohužel já, i když jsem, ještě považuji se za mladého, tak taky nejsem velký příznivec používání sociálních sítí, protože ten svět, který se tam ukazuje, není reálný. Nikdy nebude reálný a jen to způsobuje traumata a závisti a nerealistický pohled vlastně generací už v dnešní době. Takže opravdu já sociální sítě se snažím opět taky používat jenom jako marketingový nástroj. Abych mohl právě lidem, kteří by mě chtěli slyšet, aby věděli, kde, kdy a co. Ale to každý den postovat stories a co a kde jsem a hi everyone, mě opravdu jako svírá úplně všecko. A to nepřeháním, jako já to opravdu nemám rád. Oborově, kde se cítíš nejlépe? Pěvecky, myslím si, že už není žádné tajemství, že já jsem se na začátku kariéry rozhodoval, jestli bych byl kontratenor. A pak jsem se rozhodl, že budu následovat teda verzi tenorovou. A je pravda, že jsem si byl na 100% jistý, že ten mixující rejstřík hlasový, kterým vlastně se vytváří ta iluze těch kastrátů v dnešní době, všichni kontratenoři používají prostě falzet, zmixovaný do určitých proporcí. Takže jsem si myslel, že tohle ztratím v momentě, kdy tomu začnu jako tak říkají šlapat na krk a být tím tenorem. Ba naopak, ono se to ještě vyvinulo. A ve mně to pořád zůstávalo, takže na otázku, kam se směřuju nebo kde se cítím nejpohodlnějc, tak něco mezi kontratenorem a tenorem. Já jsem často slyšel právě komentáře, bylo by zajímavé, kdyby dělal více staré hudby. Ano. Já taky nevím, proč jsem nedělal víc staré hudby už od začátku. Nicméně ano, barokní hudba je samozřejmě, v baroku tenoři existovali, ale řekněme, že to nebyl úplně hlasový obor, který ještě existoval. Tak jako známe dneska, byl to opravdu prostě nízký mužský hlas. A ty party jsou napsané opravdu hodně nízko a tak říkajíc až baritonově, ale musíte umět zpívat i jako tenor.
A musíš mít tu barvu samozřejmě, hlavně kterou tomu barvu a dopřeješ. muzikalitu, která opravdu je velice specifická. A ne každý hlas to dovolí, si myslím. Opravdu je to opravdu speciální obor. Nicméně úplně z čistého nebe přišla nabídka, jestli bych se nenaučil nebo nenahrál jednu árii pro francouzský ansámbl, árii Davida od skladatele Charpentier. A já jsem říkal, neznám, ale tak se na to podívám, to bude nějaké baroko zase, ale francouzské, což je taky specifické, ale tenorové. Se na to podívám a říkám, tyjo, to je víceméně kontratenorová role. A já se přiznám barbarsky, že i když už považuji se za jako klasického umělce, já jsem ještě před rokem neměl ponětí, že existuje třeba kategorie haute contre. Ano, to je ten extrémně vysoký francouzský tenor. Což je víceméně kontratenor. Tak jsem se na to podíval, naučil, nahrál a o týden později nám volá právě Sébastien Dossier, jestli bych nepřijel předspívat osobně do Paříže. A tam bylo na listu 17 účastníků, všichni Francouzi, všichni francouzská jména, kteří zpívali na tu moji roli Davida. A já jsem tu roli dostal ze všech těch 17 trénovaných od contre. A v něčem se přiznám, že jsem byl strašně rád, protože já si rád hraju s tím hlasem a tohle to mi opravdu poskytuje příležitost si hrát s tou hranicí tenor, kontratenor. Bylo by něco, co bys odmítal, na co bys chtěl ještě počkat? Asi ten list, na který bych ještě čekal, by byl delší, než na co bych nečekal. Protože opravdu se snažím, čím víc se snažím jakoby opravdu lézt v té kariéře pomalinku nahoru, tak tím víc si uvědomuju, jak je opravdu jednoduché udělat jedno špatné rozhodnutí a máte z toho problém na rok nebo 2. Takže opravdu jsem velice opatrný a můj největší jako opravdu rozstřel je teď Romeo a Julie, který budu dělat tady v lednu ve Státní opeře. Gounod. A to je opravdu na hraně. Ne na hraně, že by mě to mělo, že to nezaspívám, ale na hraně pojmout celkově tu celou roli Romea. Jedna věc je zaspívat si duet a árii, ale druhá je opravdu dramaturgicky a hlavně jakoby takovou tou energií, přesně tak, zvládnout celou tu roli. Ale já jsem už od začátku vždycky byl tak jako zvláštně postavený před opravdu velké výzvy kontory, 22 let. A ukázalo se, že to dalo mi to pár zlozvyků, s kterými doteďka bojuju, ale přežil jsem to a stal jsem se silnějším. Ty zpíváš na koncertě s Dianou Damrau také kromě belcantového repertoáru soudobou hudbu, ano, kterou objednala Diana Damrau a ty jsi vlastně už natočil. Jaká byla tvoje spolupráce se skladatelem? Chodil jsi a sledoval si ten proces? Odmítal si, doporučoval si, nebo jsi jenom koukal, jak to vzniká, to dílo? Od začátku to byl proces, který se potom naprosto rapidně během korony pořád ještě přetvořil vlastně v to, že my jsme se neznali, nikdy jsme se neviděli a on mi napsal nejenom cyklus, ale autobiografický cyklus. Comfort Starving, což by se asi dalo přeložit jako komfortní hladovění. A byl to prostě jeho příběh mládí, kdy se vypořádával s faktem, že je homosexuál, že měl určitou tělesnou poruchu ve smyslu, že se viděl tlustší, než byl a dostal se on se tím netají, dostal se do momentu, kdy prostě vypěstoval anorexii. Zachránilo ho vlastně to, když jeden jeho kamarád nebo kamarádka tenkrát na to anorexii opravdu zemřela. A on to viděl. A opravdu všechnu tuhle emoci on takovým způsobem dal do toho cyklu, že mně se opravdu stávalo, že jsem upřímně brečel během toho, když jsem ten cyklus zpíval. Myslíš, že se dává mladým skladatelům dost příležitosti, aby se naučili pracovat s hlasem? To je přece nesmírně obtížné. To není jako napsat pro housle nebo pro klavír. Já nevím, do jaké míry je to naučitelné. Já si asi troufám říct, že to naučitelné není a že prostě buď to máš, nebo to nemáš. Já bych ani nedokázal, mě se spousta skladatelů
stalo, píšu ti něco, co bys chtěl. Na to nedokážu odpovědět. Ten skladatel buď prostě ví, co to je lidský nástroj, nebo neví. A samozřejmě asi může se naučit hodně tím, že poslouchá hodně zpěváků a vyzjistí nějaké technické, řekněme tomu, momenty, kde se dá říct, OK, hlas potřebuje takovéhle nádechy a když jde výš, tak je to většinou s dynamikou po orchestr níž a hlas výš. Ale to jsou věci, intonačně. Které... Ano. Ale fakt bych si troufal asi říct, že se to naučit nedá, buď to ten člověk má, nebo ne. Jaký bude tvůj příští projekt po spolupráci s Dianou Damrou? Budu mít svůj první debut ve Státní opeře v Praze. Je to sice malá role, ale je to 5,5 minuty naprostého pekla. Je to italský tenor v Richardovi Straussovi Růžovým kavalérovi. A je to opravdu 5 minut velice intenzivního zpívání, které stojí za to. Děkuji ti za rozhovor, Petře. Já moc děkuju.